Tak kde myslíš si, že když si dneska na kraji vyhráš, že to máš jistý na úvěr? Já si to nemyslím. Na 14 dní máme svatbu. Budete nám za svědka? Budu moc rád. Nevíš, kdy nás zavolají do Prahy kvůli Hanechovi? Nevím, čekám to každý den. Se budeme stěhovat. Kam se budete stěhovat? Okres na severu. V pátek ve 20:20 na Joy Family.